V televizní předehrávce 15. kola hokejové Staropramen Extraligy dnes hostil první tým Tabulky Vsetín poslední Jihlavu. Obě mužstva však spojuje nedávná nepříjemná zkušenost se střevní virózou. Vsetín rozhodl zápas během 150 vteřin. V polovině 8. minuty vysunul Mařák dva spoluhráče z útoku Patra, předložil přesně Martinu Procházkovi a Vlaši vedli. Za 29 vteřin si odražený puk našel poslední uzdravený hráč Vsetína Stantien. Jehož rychlý pas proměnil Ondřej Kratěna ve druhý gól. V 10. minutě vsetínský Uragán doburácel. Zbyněk Mařák přinutil Jihlavu třetí brankou střídat. Místo Novotného přišel Lukáš Sáblík, který příděl gólu zastavil. Ve druhé části zlikvidoval Ivo Pešat, který nastoupil poprvé za odpočívajícího Čechmánka od začátku. Všechny šance dukly a protože Vsetín ve třetí části kontroloval hru, udržel čisté konto. Vsetín porazil Jihlavu 3-0, ale ztratil Zbyňka Mařáka, který byl po srážce odvezen do nemocnice s podezřením na zlomeninu nosu. Já vlastně můžu za celý zápas hodnotit vlastně jenom první třetinu, kdy se nám opravdu podařilo hrát to, co jsme chtěli, a rozhodnout o tom výsledku v první třetině, co se nám podařilo. Ta druhá, třetí třetina z naší strany už byl vlastně antihokej. A na druhou stranu je potřeba říct, že soupeř nás prostě nevyprovokoval k nějakému kvalitnějšímu výkonu, ale to není omluva na to, co jsme za druhou a třetí třetinu předváděli.